nejsem moc ve formě v té vážné hudbě, ale tak můžu to zkusit. Tam je takový začátek, nevím, jestli znáte. Je to rychlý, takže... Těch 15 let se nezapře. Tak to byla ta nudná klasika, teď něco z vlastní tvorby. Ve 2:10 byl to jen sen, říkám si a srdce sklidňuje se. To by se nemohlo stát, to by nedávalo smysl, to by bylo mimo mísu. V tom, co jsem za hládce si volil diktátora, aby mě ochránil před jinou diktaturou. A z mobilu jsem naťukal do fóra, že prý s ním o světě s telefonní šňurou. A pak jsme 35 let sbírali víčka, aby postižení měli stovku za ně. A dávali jsme operovat svého králíčka, když jiného jsme zatím měli na smetaně. Tak zhruba je to na palici, po noci zavírám sednici na petlici. V té kleci přesu se zimou, jak mě ocel v ruce zepe. Je mi špatně ze sebe a je mi špatně z tebe. A pak se budím na dece ve 2:10, byl to jen sen. Říkám si a srdce sklidňuje se. To by se nemohlo stát, to by nedávalo smysl, to by bylo mimo mísu. Jsem celé svoje jmění rozfufroval za všechny dobré rady, jak přijít k jmění, a dobré kamarády ignoroval, a u těch špatných jsem pak hledal pochopení. A v tom jsme slušní lidé byli vlasti zrádci, a ti noví slušní velebili holelepky, a chudé děti měli jsme na práci, a za to jsme jim posílali samolepky. Tak zhruba je to na palici, po noci zavírám světnici na petlici. V té kleci přesu se zivou, jak mě ocel v ruce sebe. Je mi špatně ze sebe a je mi špatně z tebe. A pak se budím na dece ve 2:10, byl to jen sen. Říkám si a srdce sklidňuje se. To by se nemohlo stát, to by nedávalo smysl, to by bylo mimo mísu. Po noci zavírám světnici na petlici. V té kleci třesu se zimou, jak mě ocel v ruce sebe. Je mi špatně ze sebe a je mi špatně z tebe. A pak se budím. Pavel Čadek!